Ahoj, dobrý den. Zdravím všechny diváky divadla Dlouhé. Tak dneska jsme si měli dát Lucernu, tak si ji asi nedáme. No. Co já tady jako mlinář, že jo, sám ve mlýně. Jsem se těšil, že bych vám přihrál aspoň nějakou scénku pěknou. Podívejte, připravil jsem si tady, jo, lípu, lesíček jsem natrhal krásně, jo, abychom měli atmosféru. Ale já tady nikoho nemám, s kým bych vám něco co přehrál. No. Babička tu není. Hanička tu není, bez tý je to teda obzvlášť těžký v těchto hrnech. Mám tam takový tři nahotinky, ale s těm asi moc nepokecám. Vodníci tady taky nejsou. A Žižkov, že jo, na kopci. Tak nevím, chtěl jsem nějaký monolog vyseknout, tak jsem si tady, podívejte, připravil jsem si i tady poctivě text, jo, z Lucerny, že vám něco zarecituji, no a tam, já tam žádný monolog nemám, jsem zjistil. Že mlynář prostě žádný pořádný vejšlap nemá. Žádný monolog. Chtěl jsem říct aspoň tu slavnou větu, ale té lípy se nevzdám. No a to tam taky není, prostě to si Cimrmani vymyslel, že jo. Ta pěkná věta. A není tam, no. Tady mám už akorát, čekajte, obrázek vám tady můžu ukázat, co jsem udělal kolegům v Dlouhé, které teď dlouho neuvidím, co jsem udělal k premiéře. Tam je trošku inspirace naší scénografii, takže vidíte, jak by to mohlo vypadat, jo. Hanička v lípě ve stromečku, pak by vylezla, dostala by pusinku, no bylo by to krásný. Ale nic, no. Tak já nevím. Ještě mě napadá, že bych, já jsem před chvilkou skypoval, moment, že bych zavolal panu Hanušovi a že bychom vám zahráli aspoň nějakou pěknou tu situaci, jestli bude doma. Teda on musí být doma, že jo, ale... Počkejte, tam někdo, jak to funguje. Jo. A teď je. No, tak asi je. Moment, ale to není pan Hanuš, ne, nebo se hodně dobře nalíčil teda, podívejte, nebo vy ho znáte asi líp, co myslíte? No, tak můžeme, tak říkejte. Tak povídejte. No, ten náš dialog, že bychom řekli, pane, promiňte, povídejte. Co to dělá? Pane Vrchní? Pane Hanuši? Nejjasnější. Co? Vzácné vznešenosti. Naše nejmilostivější paní. Co? Paní kněž. Ale ne, pane Hanuši, promiňte, my jsme se dlouho neviděli. Já jsem myslel, že bychom řekli ten náš dialog, jako vy pan Vrchní a já jako mlynář. No, tak pojďte. Ne, tenhle, byl tady mušketýr, tenhle ten myslím. Je, co? Je, vy to máte na taháku. Ale tak pane Hanuši, to má být ten, jak přijdete jako vrchní a říkáte, byl tady mušketýr a já řeknu byl. Jo? Tak jdem na to. Jdem na to. Je, vy to máte i s pohybem, dobře. Byl tady mušketýr? Byl a vyřídil. A co vy? To mušketýr snad také vyřídil. Jestliže dobře vyřídil, byla by to od vás, mlynáři, rebelie. Co by řekli nahoře? Jak jako, co by řekli nahoře? Jako sousedi? Ty jsou na chalupě, jsou všichni tak odjetý. Teď opakuju já vrchní a poroučím, že na uvítanově jasnosti vyjedete rejtarsky a že vinčem uvítáte... No nepojedu. A vinčem vítat to teprve ne. Je karanténa, to je zakázaný. My máme zakázáno hrát i na ulici. Já jenom vyjdu do rigráčů a hned tam je plno policajtů. Takže je to vládní nařízení. Už docela dlouho. Takže podle práva mám právo vlastně být doma a číst si. Právo a starodávné právo. Právě protože je tak starodávné, proto už nic neplatí. Já bych vám radil, mlynáře, abyste se podal, nebo co zmůžete, co pořídíte. Jen podat se a na to, co jmenujete svým právem, zapomenout. No moment, ale tak to je zákon, ne? Tak co mám dělat? No, jaká troufalost. Pamatujte si, že splním svou povinnost a dost. No ale to já taky. Já mám nařízeno tady zůstat a nemůžu ani hrát. Takže, jako... Teď
Tady nepojedete. No. Ne, no. Nebudete vítat. Já vám to říkám, ne asi. Vystrojíš se a přijdeš. Jako, že si mám vzít roušku, jo? Tak já nevím, tak to je výborný. Tak na jednu stranu mám zakázáno vycházet a na druhou stranu mi přikazujete, jako abych jel někam a hrál pro lidi starý třeba. Furjante, nehraj si na Zemana. A jsi přece podaný a máš povinnost. A abys nezapomněl, Lucernu dolů a ven s ní nade dveře. Rozbiju ji. Ale ne svou povinnost. To by musela vrchnost sama napřed rozbít Lucernu. A to se načekáte. No, to asi jo, minimálně do května, do června určitě, no. Tak víte co? A schranou. Víte co? To nebyl pan Hanuš. Pan Hanuš by to zahrál 100x líp, neplet by to a věděl by úplně každou repliku úplně přesně. Takže zdravím pana Hanuše a vás všechny a zvládejte to. Ahoj.